čtvrtý týden okupace jsem přišel do rozhlasu. Říkal mi Pepik Podanek, hele Kájo, je to průser, konec protest songem a přeškol se na lásku. Říkám si, no mám o lásce 14 písní, můžu mít 15. O týden později jsem přišel do rádia, přehrál jsem píseň o lásce. Pepa říkám, no, když ona je hezká, ale to už spíš bude moc hrát ty protest songy. Dámy, zahraju, jmenuje se Jeřabiny. Pod tmavo-červenými jeřabinami zahynul motýl mezi karabinami. Zástupce protýl šlápl na běláska, zahynul motýl jako naše láska. Zahynul motýl jako naše láska. Na břehu řeky roste tráva ostřice, prý přišli včas, však vtrhli jako vichřice. Nad tichou zemí vrčí netopíři a národ němý tlučou oficíři. A národ němý tlučou oficíři. Na nebi měsíc jako koláč s tvarohem, koupím si láhev rumu v krčmě za rohem. Budeš se líbat v noci s cizím pánem, já budu zpívat spitý s kapitánem. Já budu zpívat spitý s kapitánem.